Ahoj, jmenuji se Miriam, pro ty z vás, kdo mě neznáte, je mi 24 let a pocházím z křesťanské rodiny. Moji rodiče mě vždycky učili, jak žít život s Bohem a to na, na svém vlastním životě, kdy oni sami žili život s Bohem a bylo vidět, že oba dva, maminka i tatínek, Boha milují a vždycky mi to bylo hrozně sympatický. Vždycky jsem věděla, že Bůh existuje a neváhala jsem snad ani chvíli, že by Bůh nebyl. Přesto, když já sama jsem se měla rozhodnout, jestli chci za Bohem jít, tak jsem spíš byla taková, že, že jo, chci, ale ještě ne teď, protože bych ještě chtěla si svůj život třeba nějakým způsobem užít jinak, než jenom křesťansky, podle, podle Bible a Božího slova. Um, měla jsem taky spoustu nevěřících kamarádů, kteří třeba uvěřili a přišlo mi hrozně cool, jaký mají příběhy z toho života předtím a jak se pak obrátili. A bylo to úplně takový, že to je nefér. Já jsem vyrostla v křesťanské rodině, já vím, že Bůh je. A já jsem nikdy žádný takovejhle velký boom prostě neměla. Tak jsem si říkala, nejdřív si zkusím, jaký to je žít bez Boha, abych pak mohla říct, jaký to je žít s Bohem. No. A to jsem si vlastně říkala do svých 14 let asi, když jsem se furt rozhodovala, že s Bohem budu žít a pak zase, že ne. A i když jsem věděla, že, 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 jednou chci, tak byla prostě... Chybělo mi tam, co si. Nevěděla jsem, jak, jak začít, jak to uchopit. Jediný ten záchytný bod byli moji rodiče, kteří mi svým příkladem ukazovali, jak to dělat, ale mě bylo 15. A kdo chce v 15 být jako jeho rodiče. Pak se mi to bum jednoho dne v životě ale stalo. S mým kamarádem jsme 19. ledna, byla čtvrtek, rok 2012 myslím, byli spolu venku, bylo asi pět večer a byl nádherný sníh, nádherně sněžilo, já jsem tohle vždycky milovala. A my jsme se narodili ve stejný rok, takže jsme byli takový jako, jako brácha se Segrou a dělali jsme spolu blbosti. A já jsem po něm hodila velkou hroudu sněhu. A on mi to vrátil a taky po mně hodil velkou hroudu sněhu, jenomže ta přistála na mým obličeji. A když jsem viděla jejich, jeho a jejich, pardon. Viděla jsem pohledy jeho a jeho maminky, jak byly úplně vypleštěný. Šáhla jsem si takhle pod to oko, který už mi tam strašně brnělo, ale tím, že jsem byla úplně vymrzlá, tak to bylo jen takový teplý. Měla jsem ruku úplně od krve. A tak jsem najednou jo, v na adrenalinu, nevěděla, co mám dělat. Tak oni ho mi řekli, musíš jít okamžitě do nemocnice. Okamžitě musíš jít do nemocnice. No, takže jsme běželi pro moji maminku, která taky byla naprosto vypleštěná. A jeli jsme, celá rodina mám pocit, tehdy jsme se zbalili, jeli jsme do nemocnice, kdy mi to zašili. Měla asi 6 cm ta jizva a bylo to centimetr pod okem. A já jsem o tom pak začala přemýšlet. Ty vado, kdyby mi to hodil prostě centimetr vejš, tak jsem bez oka. A úplně jsem přemýšlela, byla jsem napuchlá hrozně a brečela jsem ten večer. Maminka mi říkala, že nesmím brečet, protože nesmí ty slzy týct přes tu jizvu. A, a tak jsem jí říkala, mami, myslíš si, že to může být volání od Boha, jakože chce, abych šla za ním. A maminka mi řekla tehdy, že sama si dávám tu odpověď. To, že mě to napadlo, už je ta odpověď. Takže to bylo to moje boom, kdy já jsem si uvědomila, že život je strašně křehký, že kdykoliv můžu být bez oka a nejenom bez oka, ale můžu být i bez svého života. A když umřu, tak když nebudu žít s ním, tak za ním nepůjdu a nebudu věčnost strávit s ním, což by mě hodně mrzelo. Takže tehdy jsem se rozhodla, že jo, mám svůj záchytný bod a ani nemusím žít bez Boha, abych ho dostala. Dostala jsem to, co jsem chtěla. No. A pak můj život plynul dál. Já jsem šla na gimpl, Já Rozhodla jsem, rozhodovala jsem se tehdy, jestli mám jít na průmku nebo na Gimple. Vůbec jsem se nemohla rozhodnout. Modlila jsem se za to a nakonec jsem se rozhodla, že půjdu na gymnázium, protože to bylo blíž k autobusu. Um. Tam jsem potkala úžasný kamarády. Byla jsem ve třídě, kde jsem teda někoho neznala a do té doby já jsem se učila doma čtyři roky. Maminka mě učila v domácí škole a bylo to pro mě velká změna jít na Gimpl. A taky jsme zrovna přecházeli z jiné církve, jsem do baptistické církve a jednak jsem teda ztratila všechny kamarády z toho předchozího sboru. Tady v tom sboru jsem se musela nějak začlenit a šla jsem rovnou na střední. Tak to byly takové jako tři velké změny v mém životě. Bylo to pro mě někdy hodně těžký, ale byla jsem teda na tom gimplu, ten jsem nějak přežila nějakým zázrakem, jsem odmaturovala a měla jsem se rozhodnout, kam půjdu na vysokou. Rozhodovali jsme se právě s těma kamarádkama, který jsem od Boha dostala, věřím tomu, do třídy na Gimplu, kterým jsem mohla mít možnost i zvětšit celý Gimpl. A hlásila jsem se na tři pedagogické školy. Jedna byla, tam jsem chtěla nejvíc, hlásila jsem se na předškolní pedagogiku do školky, pak jsem se hlásila na mimoškolní pedagogiku a pak jsem se hlásila na první stupeň. No a já jsem se dostala jenom na ten první stupeň, na který jsem chtěla nejmíň. Vůbec jsem tam nechtěla. A tak jsem se modlila, bože, tak já nevím, co mám dělat, ale dostala jsem se jenom, jenom na tohle, tak možná je to tvoje odpověď, že tam mám jít. No a odpověď nepřicházela, že bych měla jít jinam, takže jsem šla tam, kam jsem se dostala učitelství na první stupeň. A začala jsem to studovat a prvák pro mě byl hrozně krušný. Já jsem tehdy připravovala si i svatbu, protože jsem se měla vdávat. A bylo to, byla to změna, byla jsem v novém městě. Naštěstí jsem teda bydlela s holkama jako ze školy, tak to bylo super, že jsme se uznali. A já jsem tehdy neudělala nějakou zkoušku. No a pak jsem ji neudělala ani na podruhé a už jsem měla poslední pokus. Šla jsem na třetí pokus a říkám si, bože, tak jestli já tu zkoušku nedám ani na potřetí, tak končím. No, inža já jsem ji dala. A byla jsem z toho trošku smutná, protože už jsem se těšila, že teda nebudu muset studovat tuhle školu, protože mě to nebavilo, ne, nejsem studijní typ. A říkala jsem si, že bych mohla dělat něco jiného. No, jenomže jsem to udělala, a tak jsem si řekla: Dobře, udělala jsem to, tak zkusím to posunout o level vejš. Můj tatínek mi vždycky říkal, že uh, Bůh není automat na modlitby. A já si to myslím taky. Bůh není automat na modlitby. Ale já jsem fakt nevěděla, jestli na té škole mám být. A tak jsem se modlila. Bože, tak jestli ty chceš, abych na téhle škole byla, dej, ať příští rok nám všechny zkoušky na poprvé. A jelikož nejsem studijní typ, a jsem i líná, tak jsem nepočítala s tím, že bych mohla někdy některé zkoušky dát hned na poprvé. Jenomže teda ve druháku jsem dala všechny zkoušky na poprvé. No, já jsem byla naprosto jakože, co? Já jsem je dala na poprvé, Bůh odpověděl na moji prostě konkrétní modlitbu, tak velice konkrétní odpovědí. A dál jsem teda studovala na té škole. No a musela jsem se hodně teda učit Bohu důvěřovat. No, mezi tím, teda, jak jsem říkala, jsem se vdala. A od za začátku našeho manželství s Jiříkem jsem se začala modlit, abychom mohli mít miminko. A nechtěla jsem miminko hned, ale vždycky jsem měla strach, že nám to nepůjde z nějakého důvodu protože já jsem měla i nějaký zdravotní komplikace v téhle oblasti. A takže jsem měla takový respekt z toho, že to prostě nepůjde, protože spoustě lidem kolem mě to třeba nešlo. Takže jsem se vždycky modlila za to, ať se s Jiříkem nemusíme snažit, ale ať, ať to přijde samo. No a tento rok, když jsem byla ve čtvrtáku, už na výšce, kterou nevím, jestli Studovat, jsem zjistila, že čekáme miminko. Bez toho, aniž bychom se teda snažili, jsem měla pozitivní test. A byla to vlastně vyslyšená modlitba, za kterou jsem se modlila už tři roky. Ať, je, ať máme miminko, ať to jde, ať se nemusíme snažit. Ale přišla o něco dřív, než já jsem myslela, a bylo pro mě hrozně těžké to vstřebat a uvědomit si, že jsem ve čtvrtáku, musím ten ročník nejspíš dokončit, studuju školu, kde nevím, jestli pak chci jednou být učitelka a teďka ze mě bude máma. A tak jsem z toho byla taková vypleštěná. Naštěstí řík měl úplně jinou reakci, než jsem měla já a hodně mě jako povzbuzoval, že to všechno dobře dopadne. Takže, takže prostě <laughs> život šel dál a já jsem se rozhodla, že zkusím dokončit čtvrtý ročník a napsala jsem všem učitelům, jestli by mi vyšli vstříc a jestli bych si mohla všechny zkoušky udělat dřív. A všichni mi vyšli vstříc. Všichni byli hrozně hodní na té škole. A já díky tomu jsem teda byla schopná dokončit čtvrtý ročník a skoro téměř už dokončit i to těhotenství bez většího stresu z těch zkoušek. Máme možnost s Jiříkem bydlet v domě, který jsme si koupili. Ještě před svatbou já jsem se modlila za to, abychom s Jiříkem jednou dostali dům a letos jsme si koupili dům. Takže to je další vyslyšená modlitba, a mám prostě pocit, že Bůh mě vede v tomhle životě takové trošku nevědomosti, co se bude dít, abych, abych mu důvěřovala. Pamatuju si, když jsem na střední, ještě na tom Gimplu, četla jednu knížku, kde, kde žili ze dne na den a modlili se, aby dostali peníze na další den, aby si mohli koupit jídlo. A já jsem říkala, páni, to bych taky chtěla. A za každou páni to bych taky chtěla se skrývá, ale strašně moc uh, důvěry k Bohu. A když mě teďka učí takhle žít, tak uh, je to občas hodně náročný. A ještě nevím, jestli budu jednou učitelka. Ještě nevím, proč na té škole jsem, ale věřím, že mě Bůh vede, abych na ní byla. Protože moji cestu potvrzuje tím, že mi to prostě jde. Já nevím, co bych k tomu měla říct. Mám jeden takový verš, který mě, mě, provází. V hospodinu měj svoji rozkoš, on touhy tvého srdce naplní. Hospodinu svěř svoji cestu, doufej v něj a on to učiní. No a já se učím svěřovat mu svoji cestu, protože věřím, že on učiní to, co, to, co chce s mým životem, ten záměr, který on pro něj má. A chci vás povzbudit, každýho z vás, kdo se na to díváte, že občas možná prožíváte nějaké věci a nevíte proč. Stejně tak, jak já nevím, proč jsem na té škole, tak věřím, že Bůh vám to ukáže a já to ještě nevím a je možný, že za deset let tady budu sedět znovu a budu říkat, jo, už vím, proč jsem byla na té škole, protože teďka mi to slouží k tomuhle a k tomuhle. Já to teďka ještě nevím a pokud budu mít, pokud mi Bůh řekne, abych šla dělat učitelku, tak budu ta nejlepší učitelka, jaká může být, protože to je jeho povolání pro můj život a já chci dělat to, co on po mně chce. Ale chci vás povzbudit v tom, abyste vytrvali, když máte pocit, že, uh, že už nemůžete, nebo jestli se rozhodujete, co máte dělat, a Bůh vám řekne, že máte dělat něco, do čeho se vám úplně nechce, tak do toho běžte, protože je to těžký, <laughs> ale on, on to dílo do, dokončí a bude to dokonalý a tak věřím, že i pro můj život to bude dokonalý a že, že jednou budu vědět, budu vědět, že to miminko, který nám poslal už teď, nám chtěl poslat zrovna tohle a proto ho máme, budeme mít. A byla jsem na téhle škole, protože on mě chtěl na té škole. a, a to je tak všechno, co bych chtěla říct.